Kdero? Vampire, co se to děje, kde to jsem? Jsi v tajné laboratoři doktora Dogbiga. Zřejmě ti unesl, aby na tebe dělal své úchylné pokusy. O můj bože, musíme odtud pryč, znáš cestu. Ano. Ano, ale prvně čohá ti Mimbas, tak tady máš moje gatě. A sakra. A taky jsem po cestě zakopal tenhle meč. Výborně, kdo ho tam nechal? Nevím. Veď. Musíme Nejsem rychle si pryč. Jist, zdali si to pamatuju 100%. Co to tu je za místnosti? Díval ses do nich? Vůbec. I když jsem něco zahydl, když jsem tě hledal. Macha, je tam! Musíme se podležit kolem něj. Myslíš toho Doktor úchyla? Doktor Dobik, šílený. Pojď. O můj bože, co tam vyrábí? Ne. Proč jsou pod náma koleje? Mně se neptej. Nějaká místnost. O, má tady jakýsi klacek natažený špagát na tom, to se může hodit. Žádné vozíky to nezní. Rychle pojď pryč, než na nás přijde. A my, než se dostaneme dál, vy se podívejte na další reportáž. Smrnutý, plesnivý, zelený, kousající, rozkládající se, mozky požírající. Ano, tak bychom mohli popsat chodící mrtvolky, závorka zombí, které můžeme vidět kdekoliv, když je dostatečná tma. Tušíte správně, je to noční monstrum a za světla slunečního svitu schoří stejně rychle jako suchá tráva nebo kostlivec leštící své střelecké vybavení někde na kopci. Správný zombík by vás okamžitě chtěl sníst, ale to by jsme nesměli být v Minecraftu. Tito pochodující zabijáci vás akorát propleskají svýma zuboženýma rukama. Jestli je máte rádi jako já, můžete je nechat žít, ale pokud jste lovecký bijet a věšíte si jejich hlavy nad krbem, budíš. Zabít je můžete čímkoliv, kromě vody, kterou na ně vylijete. Možná je ještě více rozzuříte. Jedna dobrá věc na nich ale je, a to, že při jejich bezvládném putování krajinou vydávají z úst nebo možná i z jiného mrtvého otvoru zvuky. Kdybych to měl popsat, zní to jako jakési chrčení. Ano, lépe to neřeknu. Zombíci jsou odborníci na blízký boj, ale dostanete přes držku pouze jejich pěstmi, protože kdyby zvedli nějaký předmět do dlaně, asi by jim celá ruka odpadla kvůli stáří a rozkladu. Pokud potyčku s touto mrtvolkou přežijete a uštědříte jí pár dobře mířených ran, skolíte ji a vypaří se jako jiná monstra a navíc z ní vypadne 0 až 2 pírka, i když je to zvláštní, aby tento materiál padal zrovna ze zombíka. Můžeme jen hádat, kde to peří schovává, ale potřebujeme ho na výrobu šípů. A když se zombíku bojíte, můžete bacit pár slepic nebo kuřat, protože i z nich padá peří. Další mé pozorování zjistilo, že všechny kráčející cípliny mají na sobě to samé oblečení. Zdá se, že tam, odkud pocházejí, mají všichni jednu matku, která je oblíká předtím, než vylezou ze země, aby někoho umlátili. Teď už zombí znáte a víte, co jsou zač, proto s nimi naložte, jak se vám zlíbí. Ale pozor, ne vždy chodí sami. Tak si dávejte pozor, aby na vás poza stromu nevykouknul creeper. Jsme zpátky a pokračujeme v našem úniku z tajné pevnosti doktora Dogbiga Blbunštajna, šíleného doktora. Prohledáme mu to, aby jsme měli další výbavu, co nám mohl zebrat. Má tu nějaké knížky a jednu jsem vytáhl a je to kuchařka a nebo jak naložit lidské maso v čí omáčce. Ten ubožák mě chtěl asi sníst. Má tady bednu, pojďám se do ní. To bude dobrý úchyl. Má tady kůži z krávy.
Bez taky oblíka, aby si myslel, že sám je kráva. Nevadí, může nás to ochránit při útěku. Na vampire, dal jsi mi moje gatě, dám ti tu kůži. Děkuji ti. Počkat, něco jsem zaslechl. Vampire, schovej se. Zřejmě nás neviděl, i když se divím, jak je to možné. Nevadí, měli bychom rychle vypadnout. Možná to dělají ty jeho šilhavé oči. Určitě ano. Má to nějakou kuchyň, pojďme se podívat. Třeba to bude něco... jídlo. Má tu masoflus. Trochu vem, já hlídám. Podívám se do další místnosti, pojď vampire, hlídej. Má tady akorát koupelnu. Má tady šípy. Ty se můžou taky hodit. Zřejmě je používá na prošťuchování zacpaného záchodu. Dokonce mu ten záchod hraje. To je jedno. Nemohl to slyšet? A radši zmizíme. Pojď, vampire. Mezitím si dáme další reportáž. Z divných důvodů mnoha lidmi nenáviděná kostka kablu částečně určuje směr Minecraftu spíše ke středověkému stylu hraní. Vypadá to jako hromádka tmavě šedého trsu od hlubu, ale to nám nebrání si z něj postavit třeba hrádek na úpatí skalky. Cobblestone jen tak nenajdete v přírodě, ale získáte ho velmi jednoduše, a to tím, že si vezmete krumpáč a rozsekáte stone v jeskyni nebo i někde na povrchu. Z tohoto bloku vypadají pěkně například cesty, které můžete ještě vylepšit jinými pomocnými bloky. Jak to bylo i u hlíny, tak i u této kostky záhodnou silou Minecraftího světa je možnost ji umístit do vzduchu a bude levitovat až do skonání světa. U hlíny je však možnost ji rozrabat ručně, ale u kabu už je ji potřeba nástroj. A tím je již dříve zmíněný krumpáč. Je tady ovšem možnost jít do něj pěstmi. Ale věřím, že kabl nad vámi vyhraje a vy odejdete už ne z pěstmi, ale jen ze skrvavenou kaší přilepenou na pažích. A aby toho nebylo málo, máme tady pro vás takzvaný mostoun. Dá se považovat za plesnivého bratříčka kablu. Má stejné vlastnosti, vypadá skoro stejně, ale je tady jeden malý rozdíl. A to, že na něm roste tráva, mech nebo něco takového, to nevíme přesně. Mostou můžete najít pouze v dungeonech neboli monster spawnerech, kde se líhnou příšery. Tento zelený sprdutý kámen už je oblíbenější, protože ho není mnoho a je zajímavější. To je vše a přeji vám hodně zdaru při dobývání těchto dvou kamenů. Jsme tu po další reportáži a blížíme se k dalšímu patru šíleného doktora. Jdeme, vampire. Doufám, že už nejsme daleko od východu. To nezní vůbec dobře. Co to je? To vypadá jako pasti, vampire. By si směl pamatovat, že už tady tajíma prošel. Vampire! Zdrhej, jsou tu příšery! Sakra! Běh! Jsou tu jakési schody. Až jsou velmi hluboké. Vypadá to, že už se blížíme k vrchu. Ta základna byla dosti schovaná. Je tu světlo. Ale jak z konve. To nám pomáhá. Zdá se, že jsme šílenému doktory Dogbigovi Blbunsteinovi utekli. A už nás jen tak lehce nechytne. Protože teďka uděláme v svoji obranu naší stanice. Sice jsme to takhle neplánovali, tento díl, ale příště už bude klasický, standardní, doufám, že se budete těšit. Čus bus. Vampire, pozdrav. Nazdar.